Čau, tak vítejte u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na úlohy 4 a 5 z toho druhého náhradního termínu z roku 2021. Ještě než začneme, tak vám moc děkuji, že ty videa sledujete, že jste mi napsali, co potřebuju dodělat a um, prostě díky moc, jste super. Tak jo, tak jdeme na 4 jedničku. Z daného výrazu vytkněte minus 3x. No, takže máme tam minus 6x na druhou minus 3x plus 9xy. Takže když vytknu minus 3x, asi to klidně dám do závorky. Tak, co mi tam zbyde? Tak z toho minus 6x na druhou mi zbyde co? No já si jednoduše, minus 6x na druhou vydělím ti minus 3x. Takže minus 6 děleno minus 3 je 2 a x na druhou děleno x je x. Protože to počítáme jako x na druhou děleno x na prvou, a to je x na 2 minus 1. Jo, pokud dělím, tak ty exponenty očítám. Tak, pak tam musím minus 3x vydělit minus 3x. No tak to je plus 1, to je hezký. A 9xy mám vydělit minus 3x. Tak 9 jo, minus 3 má je minus 3. A xy děleno x je y. Tak, takže mám krásně jednoduše vytknuto minus 3x. Co máme udělat ve 4 dvojce? Doplňte do rámečku chybějící čísla tak, aby platila rovnost. Tak, když se na to mrknu, vypadá to jako nějaký vzoreček. Nějaký vzoreček a minus b, to celý na druhou. Tak, to je a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Takže myslím si, že můžu vycházet tady z toho posledního členu. To 4B to celý na druhou. To je to moje B na druhou. No a v té závorce je teda jenom B. Tak, to B už tam mám a potřebuji tady dostat nějaký číslo. No tak to je jednoduchý, tam bude 4B, že jo? Protože pro mě to B je těch 4B a tady na konci v tom vzorečku mám B na druhou, a tady já mám 4B, vlastně umocnit na druhou. Tak, to znamená, jeden rámeček mám. No, teď mi asi nezbyde nic jiného, než vycházet z toho prostředního členu. Z těch 56AB. Tak, když ten prostřední člen se rovná tomu 2AB, tak já vlastně to A a B to si prostě odmyslím, tyhle ty neznámý, a budu pracovat jenom s tou mojí 56. A ta moje 56 vznikne jak? nože že vynásobím dvakrát tohle číslo krát 4. Jo, takže tohle číslo si můžu ota... označit nějakým otazníčkem, takže dvakrát nějaký ten otazníček krát 4 mi musí dát dohromady 56. To znamená, 2 x 4 je 8, takže 8 krát ten otazníček je 56. No, a co má být v tom otazníčku, nebo v tom rámečku místo otazníčku? 56 8 je 7. Takže mi vyšlo, že tady v tom rámečku bude sedmička. Tím pádem, co bude v tom posledním rámečku? No, tam je A na druhou v tom vzorečku. Když pro mě to A je těch 7A, tak tady A na druhou už mám, tak jenom tam udělám 7 na druhou, což je 49. Jo. Samozřejmě jde na to přijít rovnou, úplně lehce, krásně, jednoduše se na to podíváte a hned to vidíte. Jo, ale snažila jsem se to nějak rozepsat, snad to trošku pomohlo. Takže, což tedy trojka? Zjednodušte a výsledný výraz nesmí obsahovat závorky. Tak jo, tak, jdeme na to. No, první dvě závorky, když se na to podívám, tak v tom vidím vzoreček. Vidím v tom vzoreček v tomhle tom A minus B krát. A plus B, což je A na druhou minus B na druhou. Já ten vzoreček použiju, ať si to urychlím, takže co tam budu mít? To A je pro mě pětka, takže tím pádem pět na druhou je 25 minus, to B je pro mě Y a B na druhou je teda Y na druhou. Samozřejmě, pokud to v tom nevidíte, můžete si to roznásobit každý člen první závorky s každým členem druhý závorky. Jo, do toho se mi úplně nechtělo, ale samozřejmě můžete. Tak, co tam máme dál? Plus 3 krát a v závorce máme y na druhou minus 10. To znamená, oba ty členy, to y na druhou i tu minus desítku musím vynásobit třema. Tak, 3 krát y na druhou je plus 3y na druhou a 3 krát minus 10 je minus 30. No a potom, pozor tady na tohleto minus, to tam možná bude dělat trošičku nepořádek. Mám tam závorku zase, kterou mám vynásobit y. Takže já vynásobím 2 y krát y. To je 2 y na druhou a předtím bylo minus, takže minus 2 y na druhou. A pak tam je minus 3 x y, což je minus 3 y a ještě předtím bylo minus, takže plus 3 y. Tak a čemu se to bude rovnat? No teďka můžu něco upravit. Tady minus y na druhou plus 3y na druhou je 2y na druhou minus 2y na druhou, to mi zmizí, koukám. A zbydou mi tam jenom 3y a pak 25 minus 30, což je minus 5. Takže mi vyšlo, že to je 3y minus 5. Tak jo, tak jdeme dál. V 5 se máme jako vždycky rovnice. V pět jednice je nějaká krásná rovnice, kde máme jednak závorku a jednak zlomek. Takže já možná jako první si odstraním tu závorku klidně. Takže 2,5 krát 2 si roznásobím, to znamená 2,5 krát 2 je 5, a 2,5 krát minus 3x, to je nějakých minus 7,5x. Tak to se rovná a opíšu si 5x plus 10 lomeno 2. Já samozřejmě jako první můžu odstranit ten zlomek, ale pozor na to, když budu násobit celou rovnici dvěma, tak potom násobím dvěma jenom těch dva a půl před závorkou a už ne tu závorku, jo? Nebo už ne ty členy v té závorce, jo? Protože tohle celý je vlastně jeden člen. Tak, teďka si odstraním ten zlomek, takže celou rovnici vynásobím dvěma. Tak, 2 5 je 10, minus 2 7,5x, takže 15x, to se rovná. No a pravou stranu, když tam mám poloviny, vynásobím to dvěma, tak mi zbyde jenom ten čitatel 5x plus 10. Tak, zase dám si neznámou na jednu stranu, takže tam budu mít -15 minus 15x minus 5x a na pravý straně budu mít 10 minus 10. Tak, -15 minus 15x minus 5x je minus 20x rovná se a 10 minus 10 je 0. Celou rovnici vidíme minus 20 a vidíme, že x rovná se 0 děleno čímkoliv je 0. Tak, jo, tady jenom nezapomínejte, když převádíte z jedné strany na druhou ty rovnice, tak tam musíte měnit ty znamínka. Tak jo, takže první rovnici máme vyřešenou. Tak co tu druhou? Tak tam máme zase zlomky, závorky, tak já si klidně rovnou odstraním ty zlomky, ty se mi tam nelíbí. Takže celou rovnici si vynásobím nejmenším společným násobkem trojky, šestky a čtyřky, což je číslo 12. 12 děleno třema jsou 4 x 5 je 20, takže tam budu mít 20 krát v závorce y- minus 1. Plus 5 šestin krát 12. Takže 12 děleno 6 je. 2 x 5 je 10, takže 10 x a v té závorce 11 minus 2y. Minus a pak tam máme 3 čtvrtiny y krát 12. 12 dělo 4 jsou 3, krát 3y je 9y. To se rovná 0 x 12 je 0. Tak, teďka v dalším kroku si odstraním ty závorky. Takže 20 x y je 20y, 20 x minus 1 je minus 20, plus 10 krát 11 je 110, 10 krát minus 2y je minus 20y, minus 9y opíšu, rovná se 0. No, a teďka si ty y nějak dopočítám. 20y minus 20y to se odečte a zbyde tam minus 9y. Minus 20 plus 110 je plus 90, to se rovná 0. Teďka si klidně y přehodím na druhou stranu, takže mi tam zbyde 90 rovná se 9y. Zase měním znamínko, jo, u těch 9y, když to převádím z jedné strany na druhou. Teďka to vydělím 9, takže mi z toho vyjde y rovná se a 90 9 je 10, takže mi vyšlo y rovná se 10. Takže krásně, jednoduše. Tady jenom pozor na to, jak tam máme i ty zlomky, i ty závorky, takže když budete se nejdřív zbavovat těch zlomků, tak násobíte jenom ty zlomky před těma závorkama. Jo, tohle celý se bere jako jeden člen, takže násobíte jenom ten zlomek před tou závorkou a už ne ty členy v té závorce. V tom se často chybuje. Tak jo, tak doufám, že vám to videjko zase aspoň trošku pomohlo. Pokud jo, budu ráda za nějaký koment, like, sdílení, cokoliv, teď vy už to znáte. A já se na vás zase budu těšit u dalšího videa. Takže mějte se krásně a čau čau.